dobrý den. Poslední vítám po pořadu Selena Gomez. Je to taková, tak teď jsem si s ní volala a zpívala mi tam písničku. A je to moc hezká. A v 10 hodin se tu vrátí, což já můžu být jenom do 10. Takže ji asi už ještě uvidím. A napsala mi what this website me found. A já si na to řekla je. No tam mě volala 3 minuty. A se s váma loučím a kdybyste chtěli zjistit její top Skype, tak vám to řeknu. Selena Gomez, velké S, Gomez, velké G. A má tam fotku tam tím tím Justinem Bieberem a ona si vás třeba přidá zítra nebo dneska, to je jedno. Já se s váma loučím, ahoj.